Tak, slyšíme se. Tak začneme přibližně o půl, protože je tam vedle ještě válka mezi Androidem a iOS, takže... samozřejmě iOS, takže...
20 minut, asi 30 podle potřeby. Je s tím nějaký problém nebo? Dobrý. Tak já vás vítám na další přednášce, tentokrát zaměřené na přístupnost na mobilních zařízení, kterou začne Radek Pavlíček Black Friday Web. Můžu? Dobře. Tak ahoj, pěkné odpoledne. My jsme si pro vás s Danem Kunešem, který právě přichází, připravili povídání o přístupnosti, která je podle našeho názoru docela důležité téma, na které by se nemělo zapomínat při vývoji, ať už pro mobily, pro weby nebo v podstatě kdekoliv. Já se jmenuji Radek Pavlíček a jednu z aktivit, kterou dělám a pod jejíž hlavičkou tady jsem, tak je projekt Blind Friendly Web, který se právě přístupnosti věnuje. Píše také blog Poslepu, takže pokud vás tato tématika zajímá, můžete na některé z těchto adres najít a získat informace, které potřebujete. Pokud byste chtěli kontaktovat přímo mě, tak tady je na mě e-mail, případně můžete sledovat můj Twitter, kde se snažím o přístupnosti více či méně pravidelně podle toho, jak narazím na něco zajímavého, tak tweetovat. Tak co je to vůbec přístupnost? Zeptám se vás, je to pro vás téma nové, pro koho je to téma nové, kdo s přístupností nic neměl dočinění doposud? Prosím, ruku nahoru. Jeden člověk, dobře. Teďka nevím, jestli mě to má těšit nebo ne, ale... Jasně, takže... Takže abychom si nějak sjednotili znalosti a řekli si, co to přístupnost je a o čem si tady vůbec budeme povídat, tak já bych začal takovou krátkou motivační částí a Dan potom na mě naváže před vedením jedné aplikace, na jejíž vývoji se podílí a určitě vám snad prozradí i něco i ze zákulisí z vývoje a tak. Přístupnost jako taková stojí na pěti pilířích, které jsou dostupnost. To je první pilíř přístupnosti a neznamená to nic jiného, než že pokud chceme, aby se k těm našim informacím někdo dostal, tak ty informace musí být dostupné, musí být šance, abych já vůbec měl nějakou možnost se k těm informacím dostat. Musím být schopný, když se dostanu třeba do té aplikace, jsem schopný si ji spustit nebo se dostanu na web, tak musím být schopný ho ovládat. Typický příklad může být třeba nějaký formulář, já se dostanu do formuláře, ale pokud nemám možnost pracovat s jeho prvky, nemám možnost obsluhovat jednotlivé formulářové prvky, které tam jsou, tak v podstatě ten formulář je pro mě nepřístupný. Třetí pilíř je srozumitelnost. Já jako uživatel musím rozumět tomu, co se po mně chce, pokud nerozumím informacím, které zprávám, které mi aplikace vrací, nebo pokynům, které pro mě autor webu připravil, tak zase ten web nebo ta aplikace je pro mě nepřístupná, protože prostě nevím, nerozumím tomu, co se po mně chce. Musím se být schopný v rámci té aplikace nebo webu zorientovat. Musím vědět, kde jsem v hierarchii té struktury, musím umět se dostat dopředu, musím se umět dostat dozadu, nahoru, dolů. A toto všechno musím zvládat v nějakém rozumném čase. Tady ten čas je pilíř, věc, na kterou se poměrně často zapomíná, jako je super, pokud já se k informacím dostanu, ale pokud mi to bude trvat strašně dlouho, tak v podstatě to stejně dělat nebudu, s tou aplikací pracovat nebudu a nebudu ji používat. Vzpomeňte si sami na sebe, pokud ovládáte, pokud pracujete třeba s nějakou aplikací na mobilním telefonu a pokud vám to nejde, trvá vám to, ta aplikace vám pořád hází nějaké klacky pod nohy, tak je to pro vás určitě nepříjemný a frustrující zážitek a snažíte se ho co nejrychleji ukončit a začít pracovat nebo začít dělat něco jiného. Takže
Čas je také pro přístupnost důležitý, hraje důležitou roli a relativně, nebo možná i docela často se na tady tuto veličinu zapomíná. Proč se vůbec přístupností zabývat? V podstatě všichni jste se až tady na jednoho pána přihlásili, že přístupnost pro vás není cizí téma. Takže bych asi teďka mohl zkoušet vyvolávat a ptát se teda, proč se právě vy zabýváte přístupností. Chtěl by mi někdo odpovědět na tuto otázku? Prosím. Tak, někdo další? Proč je pro něho přístupnost důležitá? Proč na ně myslí, když vyvíjí aplikaci nebo web? Super, díky. Ještě nějaký názor? Jo, super, díky. Tak, ještě někdo? Pro nově příchozí bavíme se o tom, vítám vás tady všechny a bavíme se o tom, proč je přístupnost důležitá. Tady se skoro všichni přihlásili, že přístupnosti už něco měli dočinění, takže se bavíme teď o tom, proč se přístupnosti věnují. A pokud by ještě někdo z vás se chtěl zapojit do diskuze, tak je otázka pro vás. Pokud jste s přístupností už něco dělali, tak proč? Nikdo? Nevadí, posuneme se dál. Tak motivací pro vás může být to, že přístupnost není nezajímavá i pro tak velké firmy, jako je Seznam, Google, Apple nebo Microsoft. Každý tu přístupnost pojímá po svém, každý se jí věnuje trošičku jinak, ale v globále se dá říct, že v podstatě každá z těchto firm nějakým způsobem řeší přístupnost svých produktů a služeb. Někdo delší dobu, jako třeba Seznam, někdo kratší dobu, jako třeba Google. No, nicméně je důležité to, že ji nějakým způsobem řeší a že se přístupnosti věnují. Pojďme si probrat některé důvody. Na prvním místě by to měla být pomoc lidem. Snažíme se pomáhat, snažíme se, aby ta naše aplikace byla lidem k užitku. To, že je přístupnost důležitá pro lidi s nějakým zdravotním handicapem, asi jako není nic překvapivého a v podstatě kvůli nim přístupnost před těmi 14-15 lety vznikla, začalo se proto o ní mluvit. Ale pro vás může být možná ještě víc zajímavější to, že přístupnost pokrývá mnohem širší skupinu uživatelů, než jsou jenom lidé s nějakým zdravotním znevýhodněním. Mohou to být seniori, mohou to být geekové, mohou to být třeba děti, mohou to být chytří lidé, kteří ale trpí nějakými kognitivními problémy, poruchami a podobně. A dalším důvodem jsou peníze. Ty jsou většinou vždycky až na tom prvním místě a přístupnost vám v této věci, co se týká peněz, může pomoct ve dvou rovinách. Ta první je, že když budete mít přístupnou aplikaci, tak se vám bude lépe prodávat, bude mít víc uživatelů a vy z ní budete mít větší zisk. A kromě toho, když budete mít přístupnou aplikaci, tak se vám bude snáze udržovat třeba u webu, budete mít snažší zprávu obsahu, snažší transformaci ve chvíli, kdy budete ten web třeba předělávat na nějakou jinou platformu a podobně. A pro vás jako vývojáře může být také zajímavé to, že existují nejrůznější soutěže, nejrůznější nadace, které podporují vývoj přístupných prospěšných aplikací. Jedna taková proběhla před pár měsíci, dělala ji nadace Vodafone Česká republika, jmenovala se Dobrá aplikace a byla to vlastně soutěž pro neziskovky, kde neziskovka s tím vývojářským týmem mohli získat až 300 000 korun na to, když vyvinuli nějakou prospěšnou aplikaci. Takže i v této rovině může ta přístupnost pro vás být zajímavá. Třetím důvodem posilování značky.
já se budu bavit o tom pozitivním, o té pozitivní stránce, to znamená, kdy budete mít přístupnou aplikaci, přístupný web, přístupnou službu, tak vám to bude zvyšovat dobré povědomí o vaší značce, o vaší firmě. Může vám to třeba i přinést nové zakázky. Dneska spousta zadavatelů už si přístupnost dává třeba do podmínek výběrového řízení a vy pokud umíte přístupné aplikace a budete tímhletím způsobem známí, tak potom můžete třeba získat kšeft a můžete tady tuto vaši dovednost zúročit. Na druhé straně, pokud toto dělat nebudete, já se ještě vrátím k tomuto slajdu, tak se vám to může vrátit naopak v negativním PR. Pokud budete mít nějakou špatně přístupnou aplikaci, tak a někdo na to přijde, nebude se mu dobře používat, dá to na Twitter, jeho dalších 10 kamarádů to retweetne, napíše to na Facebook a podobně a vy budete mít zbytečně negativní reklamu jenom proto, že jste při vývoji na tu přístupnost nemysleli. Přístupnost je také důležitá proto, že, jak už jsme říkali, je tam přesah od těch lidí se zdravotním handicapem k té majoritní populaci. Jeden takový příklad za všechny z reálného života může být třeba bezbariérová tramvaj, kdy ty úpravy, které jsou v té tramvaji udělané, typicky vlastně snížená podlaha kvůli nástupu provozíčkáře a hlasový systém, který oznamuje zastávky, tak toto jsou věci, které pomáhají vozíčkářům a nevědomým lidem, ale ve finále tady z těchto věcí profitují i běžní cestující. Mně třeba osobně pomáhá to, když jedu a slyším, jaká bude příští zastávka, a třeba mamince s kočárkem zase může pomoct to, že nemusí vynášet kočárek po třech schodech nebo čekat na někoho, kdo jí s tím kočárkem pomůže. V našem světě IT může být takovým příkladem třeba David Grudl, který se před časem snažil koupit jízdenku u student agency přes mobil a bohužel se mu to nepovedlo z jednoho prostého důvodu, že ten web student agency není přístupný, není použitelný na mobilních telefonech a vlastně odrazuje své zákazníky od toho, aby u student agency si mohli zarezervovat lístek a v podstatě dát student agency vydělat. Další téma, které bych tady krátce otevřel, je téma toho, jak nevidomí lidé pracují s mobilními zařízeními. Bavit se o nevidomých budu jednak, protože je to cílová skupina, které se věnuješ dlouhodobě a jednak tím trošku připravím půdu tady pro Dana. Možná jste před časem zaznamenali reportáž, že nevidomí jsou bezradní z dotykových displejů, vlastně z ovládání mobilů nebo tabletů. Tady toto, prosím vás, není pravda. Ta reportáž byla hodně špatná a zavádějící. Pokud byste chtěli zjistit, jak to bylo doopravdy, tak si spíš pusťte Týden živě z loňského října, který natočil Kuba Čížek s mým kolegou a kamarádem Romanem Kabelkou, kde Roman ukazuje v praxi, jak to doopravdy funguje a jak to doopravdy je. Obecně se dá říct, že tato skupina uživatelů používá hlasový nebo hmatový výstup k tomu, aby mohla získat informace z toho mobilního zařízení. Nebylo to tak vždy, pokud se vrátíme nějakých 10-12 let zpátky, tak nevidomí používali tady tyto mobilní telefony a ten důvod byl jednoduchý, měli hmatnou klávesnici, takže se dali ovládat i poslepu. Tady v těch telefonech nebyl žádný operační systém, žádný screen reader, pomocí kterého by se ty informace daly číst. A pokud si tenkrát chtěl člověk přečíst třeba SMSku, tak si musel ten telefon počkat, až přijde domů, telefon si připojit k počítači, SMSku si stáhnout do počítače a tam si teprve přečíst a třeba na ně odpovědět, což není moc praktické.
V roce 2003 se objevilo nějaké takovéto zařízení speciální, byl to vlastně telefon kombinovaný s brailským řádkem, který zobrazoval ty informace i v brailu, což jako bylo zajímavé, ale bohužel to zařízení stálo, jestli se nepletu, nějakých 120 nebo 130 tisíc, což taky v podstatě byla věc, která zabránila jeho nějakému většímu rozšíření, protože kupte si mobil za 130 tisíc, to prostě jako nebylo reálné. Časem se objevily první smartfony, které už se daly ozvučit, daly zpřístupnit, ale ještě pořád měly klasickou klávesnici, takže tam nebyl problém, protože nevidomí byli zvyklí ovládat ty mobily pořád primárně pomocí té klasické klávesnice. Mnoho z nich už měli tak nacvičenou tady tu dovednost, že už třeba ani neposlouchali ten hlasový výstup a SMSku byli schopni nacvakat v kapse pohmatu, poslepu, že vůbec nepotřebovali zpětnou vazbu. No a tady někde se datuje ten strach z těch dotykových displejů, u kterých si spousta lidí nedokázala představit, jak je bude ovládat. Toto je jedna ze slepých cest, slepých uliček. Nevím, jestli je to z toho obrázku poznat, ale vlastně na tom displeji byla nalepená nějaká folie, na ní byly nalepené takové ty plastové zarážky, které se dávají třeba na dvířka od poliček nebo od šuplíků, a takhle se měl ten telefon ovládat. Naštěstí to tak nedopadlo a dneska to funguje tak, že na všech zařízeních, které si koupíte, nebo na těch majoritních platformách, což je iOS a Android, tak tato zařízení jsou dneska v podstatě plnohodnotně zpřístupněna pomocí hlasového výstupu, který je v těch zařízeních integrován, takže pokud máte iPhone nebo nějaký telefon s Androidem novějším, tak v podstatě máte ho zpřístupněný a můžete si třeba pomocí tady těch technologií, které jsou v těch zařízeních, tak si vyzkoušet přístupnost třeba vaší aplikace. To samé platí u tabletu. Tady mám fotku z loňského WebExpa, abych svá slova podpořil i nějakým praktickým příkladem. Tak vlastně kolega Roman, kterého jste dneska viděli, tak tam má vlastně měl sebou jenom iPad, připojený brailský řádek, externí klávesnici a celé WebExpo vlastně odprezentoval jenom tady s tímto vybavením, takže už si sebou ani nebral notebook, nebral počítač. Takže toto je možné dneska spojit všechno dohromady a používat. A úplně horká novinka je potom vlastně zařízení, které trochu vzhledově vypadá stejně jako to zpřed těch 10 let, ale tady se jedná vlastně jenom o klávesnici, brailský řádek, který se propojí s mobilním telefonem přes Bluetooth a vlastně ta inteligence je v tom telefonu a tady toto zařízení se používá jenom jako vstupně výstupní a i ta cena už je někde trošku jinde, stojí 35 tisíc, takže jsme zhruba na nějaké čtvrtině ceny a zatím ty ohlasy na to zařízení jsou jako velmi pozitivní. Takže toto jsou teď aktuální trendy, jak je možné s těmi zařízeními pracovat. Tak pokud vy budete chtít nějak vaši aplikaci zpřístupnit, tak co je potřeba? V první řadě vyvíjet s ohledem na přístupnost už od začátku, kdy vy začnete o nějaké aplikaci vůbec přemýšlet. V podstatě to nejhorší, co můžete udělat, je vyvinout aplikaci, pustit ji třeba i ven a pak si říct, no jo, já bych ji měl ještě zpřístupnit. To už se zpravidla nikomu dělat nechce a nikdo už se do toho nemá chuť pouštět. Ale pokud na ten vývoj myslíte už od začátku, tak je to všechno mnohem lepší, mnohem snazší a i ten výsledek bývá zpravidla mnohem příjemnější. Jak už tady říkal jeden z účastníků, přístupnost je jenom jeden díl té skládačky, není to prostě něco zvlášť, něco speciálního, co by se mělo řešit prostě úplně jako odděleně, ale přístupnost je v podstatě, dá se říct, podmnožina nebo překrývá se v mnoha ohledech s použitelností a mělo by se na ně prostě myslet už v průběhu toho vývoje.
Jenom pár takových rad, takových typů na, které, na, na věci, na které byste neměli zapomínat. Tou první je textová alternativa. Dost často přístupnost aplikací padá s tím, že někde zapomenete popsat nějaké tlačítko. Což je chyba malá, chyba hloupá, ale ve finále tím tomu svému uživateli autor znemožní vlastně tu aplikaci používat. Takže popisovat grafiku. Dbát na dostatečný kontrast. Zase druhá věc, která nepomáhá nevidomým, pomáhá slabozrakým, pomáhá i spoustě běžných uživatelů. Já jsem, teďka už je to spravené, ale Foursquare pár měsíců zpátky měl na tlačítku check-in, to bylo bílé písmo na světle zeleném tlačítku a jako já jsem byl z toho pokaždé úplně velmi znepokojen, když jsem se měl někde checknout, protože se mi to prostě špatně četlo a špatně se mi s tím pracovalo. Je potřeba také myslet na to, aby prvky mohly získat fokus. To znamená, pokud mám někde nějaký formulář, pokud tam mám někde nějaké ovládací prvky, tak se musím být schopný na ty prvky nějakým způsobem dostat. A v poslední věc, dbát na konzistentní uživatelské rozhraní. To znamená, pokud dáte v jedné obrazovce, v jednom okně máte tlačítko check-in vpravo nahoře, tak prosím, mějte ho tam vždycky. Není nic nepříjemnějšího, než prostě hledat prvky, které jsou na každé obrazovce umístěné úplně někde jinde. Pokud byste se chtěli dozvědět o tom, jak vyvíjet přístupné aplikace něco víc, tak na internetu je spousta zdrojů. Tady mám jeden slide speciálně pro Tomáše Jukina, který si na Twitteru doporučoval, že pokud tady chce někdo přednášet, tak musí mít slajdy s odrážkama, takže jsem si jeden ještě operativně vytvořil. Chci vám tím jenom naznačit to, že těch zdrojů je opravdu spousta. Opravdu dá se třeba jenom konzorcium V3C má na svém webu několik rozsáhlých materiálů o tom, jak vyvíjet přístupné mobilní weby nebo webové aplikace. Stejné materiály nebo materiály pro vývojáře má na svém webu i Google, má celou sekci věnovanou přístupnost. Google se teďka té přístupnosti věnuje docela hodně. Na loňském Google I.O. bylo několik, myslím, že dvě velké přednášky o přístupnosti produktů a služeb Google, takže tady dá se určitě taky hodně čerpat a podobný materiál potom nabízí i Apple zase pro vývojáře, tady se to jmenuje Human Interface Guidelines. Takže tady ty informace se dají všechny dohledat. Tak, jak už jsem říkal, příjemné je, že ten základní test si můžete udělat sami. Pokud máte iPhone nebo pokud máte Android, tak na každém z těchto zařízení je vestavěný screen reader, který si stačí spustit a trochu se naučit ho ovládat a můžete si potom tu přístupnost té aplikace zkusit i sami. Nemusíte prostě kvůli nějakému základnímu testu to hned nějak řešit externě a tak. Důležité, jak už jsem naznačil, je, že pro tu přístupnost často stačí udělat hrozně málo. Já poslední dva týdny řeším přístupnost platební brány, kdy je opravdu jako ta nepřístupnost dotažena ad absurdum, protože ta brána je kompletně celá ovladatelná, přístupná pomocí screen readeru, ale je tady jeden jediný prvek, na který se nedá pomocí screen readeru dostat a ovládat ho, a to je platnost karty. Takže tady máme typický příklad toho, kdy vlastně ten provozovatel webu v podstatě brání tomu uživateli, aby mu poslal peníze. Jo, někdo chce u vás utratit, někdo chce u vás nakoupit, ale protože platební brána není přístupná, tak prostě ten člověk nemá vlastně, jak vám ty peníze potom poslat. A je to jenom o tom, že tam jsou nepřístupné ty rozbalovací seznamy, v kterých si vybíráte měsíc a rok. Takže takový praktický příklad teďka z poslední doby, co třeba teď řeším, a věřím tomu, že ta oprava jako je triviální záležitost. Tak na závěr mého povídání příklady několika aplikací, které jsou přístupné nebo které jsou vyvinuté s ohledem na přístupnost.
Pokud byste si je chtěli prohlédnout, tak něco máme, nějaké ukázky máme natočené na našem kanálu YouTube / Poslepu. Poslední video, které jsme s kolegou Romanem točili tento týden, tak je ukázka ovládání nebo práce s iPhonem pomocí toho, té modré krabičky, toho bratského řádku. Takže kdyby vás to zajímalo, jak to funguje, tak si to tady můžete pustit. A pokud vás zajímá, co může mít v zařízení s Androidem nevidomý uživatel, tak vám to teď prozradím. Tady je můj kamarád Pavel Ondra, kterého možná někteří znáte. Pavel je poměrně aktivní uživatel Twitteru, takže píše o spoustě věcí. A jedna z nich byla i to, co má on ve svém mobilním telefonu. A když se podíváte na to, jaké aplikace on tam má, tak v podstatě jsou to aplikace, které asi většina z nás běžně používá, jako Twitter, Foursquare, Dropbox, Google Talk, mapy, navigace a podobně. Takže všechny tyto věci Pavel může v podstatě bez nějakých jako větších obtíží pomocí toho vystaveného screenreaderu v tom Androidu používat. Kromě toho jsou ale i některé speciální aplikace vyvinuté přímo pro použití lidmi se zdravotním postižením. Tady toto je ukázka aplikace starší pro Symbian, která se jmenuje Bellatrix a je vlastně na čtení knížek. Podobné aplikace už vznikají dneska i pro Android, jmenují se Talkman a Prozaic. Jejich prostředí rozhraní vypadá nějak takto a jejich cílem je zase umožnit nevidomým lidem jednoduše si stahovat knížky z knihovny digitálních dokumentů a pak si je v tom telefonu nechat číst. Předposledním příkladem je aplikace Polygraph, která je vyvíjená na Masarykově univerzitě. Jejím smyslem je zpřístupnit studium i studentům se specifickými nároky. A jedna z novinek té aplikace je právě to, že je možné pomocí ní snímat vlastně obraz z plátna a přenášet je do mobilních zařízení, v tomto případě do iPadu, což ocení třeba někdo, kdo je slabozraký nebo hůř vidí na plátno, tak si vlastně může vzít ten iPad a to, co se promítá na tom plátně, tak si může vlastně prohlížet ve svém, držet v tom svém iPadu a prohlížet si to tak, aby to přečetl, aby to viděl. No a poslední věc je něco, co se jmenuje Big Launcher a o čem vám popovídá můj kolega Dan. A já vám tímto děkuji za pozornost a přeji pěkný zbytek Mobile Dev Campu. Jak jednoduché. Dobrý den. Mé jméno je Daniel Kuneš, jsem hlavní vývojář aplikace, která se jmenuje Big Launcher. Je to aplikace napsaná speciálně pro seniory a transformovaná do velmi přístupné aplikace. Protože máme celkem skluz, tak to zkusím vzít trochu v bytěji. Tímhletím slidem bych chtěl vyřešit všechny programátory. Aplikace je psaná pro Android, takže tohle je ukázka tří příkazů, které vám v Androidu v podstatě stačí kompletně na přístupnost. Zbytek zařizuje systém. A já v té další části přednášce se budu bavit o té naší aplikaci a co jsme vymýšleli jakoby nad rámec těch pár příkazů. Abych to vysvětlil, první je to vlastně atribut nějakého prvku, content description, který říká, co ten prvek má dělat pro nevidomého. A to znamená, když třeba máte, uvedu příklad, když máte tlačítko, na které máte ikonku s košíkem, tak pro člověka vidícího to je zřejmé, že to bude koš, že chcete něco hodit do koše. Ale pro toho nevidomého musíte mu dát nějakou informaci navíc. A to je právě ten content description. Takže tomu tlačítku nastavíte tenhle ten popis, třeba, že to hází do koše. Další atribut focusable, tím říkáte, že prvek, který mu tenhle atribut nastavíte, tak je možný jej fokusovat klávesnicí, vybrat klávesnicí. To znamená, že ten nevidomý může pomocí klávesnice, aniž by se dotýkal obrazovky, na ten prvek dostat.
A v moment, kdy on na něj skočí tou klávesnicí, šipkou doleva doprava nebo dolů, tak se aktivuje ten content description a systém tu informaci přečte. Já o tom mluvím tak obecně, že systém mu tu informaci přečte. Opravdu je to jednoduché, stačí si nainstalovat aplikaci TalkBack, která pak běží na pozadí jako servisa a ta tohle všechno zařizuje. Poslední atribut, který potřebujete, je next focus up, down, left, right, kterým říkáte, jaký další prvek bude pomocí té klávesnice aktivní. Takže když klisknete dolů, tak aby to šlo na ten prvek, který logicky nějakým způsobem následuje. Dneska je zřejmé, že chytré telefony už nejsou doménu jenom nás, IT specialistů, nebo vás, ale chce s nimi pracovat každý, seniori, děti, ale i třeba nevidomí, nebo lidé s nějakým handicapem, s nějakým onemocněním. Tohle my jsme si uvědomili a vytvořili jsme aplikaci speciálně pro seniory, která se jmenuje Big Launcher. Jedná se o alternativní rozhraní pro telefony s Androidem. A je to aplikace, která kompletně přebere rozhraní toho telefonu, je nad ním a zamezuje tomu, aby uživatelé se dostali někam do kontaktu s Androidem. Jednoduchá, velký písma, ovládá se jedním dotykem. Tady je trošku upřesnění, vidíte, že se skládá ze dvou částí, z nějaké hlavičky, kde máte velkým písmem, velkým obrázkem stav signálu, jaký je čas, datum, a z druhé částky, kde máte odkazy na ty nejdůležitější aplikace, na telefon, SMS zprávy, fotoaparát a galerie, nějaké SOS tlačítko a na seznam všech aplikací, pokud byste chtěli využít něco z toho Androidu. Tady vidíte, jak tohleto zjednodušení dělá babičky z iStofota šťastnými. A my jsme samozřejmě nezůstali jen u té homescreeny, tedy že bychom jenom odkazovali na další aplikace, ale rozhodli jsme se právě tvořit nějaký konzistentní rozhraní, tak aby se jim to hezky používalo. Tady na tom prvním obrázku vidíte naši aplikaci pro telefon, vstoupíte tam, vidíte ztracený hovory nebo zmeškaný hovory, můžete se podívat na seznam kontaktů, vyhledávat v nich, jít do detailů. Další aplikace, SMS zprávy i MMS zprávy. Zase stejný design, vidíte jenom jméno člověka, ikonku k němu, až po rozkliknutí vidíte nějaké jednotlivé zprávy, jak jdou za sebou. Můžete je přeposílat, vidíte editor, krásně velký písmo, vlastně s absolutním minimum informací navíc. Fotogalerii a fotoaparát můžu přeskočit, to využíváme systémový, ale jsou to takové nejoblíbenější funkce uživatelů. Ale navíc právě pro ty seniory jsme vytvořili SOS tlačítko, který má takovou funkci, že v podstatě ten senior, když se cítí nějak špatně, nebo člověk, který je nějak nemocný, třeba ucítí, že bude mít záchvat, tak může vlastně zkysnout na poslední chvíli to tlačítko. On odešle alert SMSky na nějaký kontaktní čísla, který se o něho mají starat, začne vytáčet, zapne mikrofon, takže to je tlačítko, který může a zachraňuje životy. A poslední seznam aplikací, aby i ti uživatelé nebyli ochuzení o ten komfort toho chytrého systému. Už jste si všimli, že v podstatě nám šlo hodně o jednoduchost. Ta jednoduchost té přístupnosti dělá strašně hodně. Nemusíte vůbec přemýšlet nad tím ovládáním. A my jsme toho docílili tím, že v podstatě využíváme jen dvě komponenty. Tlačítko, který vyvolává nějakou akci, a samozřejmě editbox, aby jsme mohli získat nějaká data. A pokud potřebujeme na té obrazovce přidat nějakou akci, tak si otevřeme pop-up okno nebo ho dovedeme do další aktivity. Co se týče toho, že používáme jen tlačítka, tak opravdu i to zašedlé je vlastně tlačítko, který je jenom disablovaný. Díky tomu má automaticky fokus, nebo je možné je fokusovat pomocí klávesnice. Tak, pardon. Opravdu jsme se snažili o to, aby to ovládání bylo co nejjednodušší. To znamená, že jsme zrušili všechny gesta, které v Androidu jsou. Zrušili jsme long press, zrušili jsme swipe, zrušili jsme tlačítko pro menu, vůbec není potřeba. A všechno vlastně ovládáme tím způsobem, že ten uživatel může pracovat opravdu jen s tím, co vidí. Neměl by mít nic skrytého před sebou. A tady vidíte ukázku z nějakého detailu kontaktu. A pokud chcete
poslat zprávu nebo telefonovat, není to zřejmé z toho jednoho čísla. A my to teda uděláme tím způsobem, že moment, kdy stiskne číslo na té neznámé akci, nebo akci, kde neví, jaký bude mít výsledek, tak teprve je dotázán, co má dělat. A možná jste viděli aplikace, které jsou velmi efektivní a řeší takovouhle situaci tím, že krátkým kliknutím voláte, dlouhým kliknutím píšete SMSku. Ale to má velký problém, když máte člověka, který má nějaký kognitivní problémy, má třeba Parkinsonovu chorobu, tak on vlastně těmi prsty, než se mu podaří to tlačítko stisknout na krátké volání, tak už vlastně dělá ten long press a už píše zprávu. Jo? Takže tímhletím se jakoby dá zefektivnit ta práce s tím telefonem. Další věc, strašně důležitá, je, aby aplikace měla konstantní logiku. Všimli jste si toho, jak jsem ty aplikace ukazoval, všechny vypadají stejně. Na prvním screenshotu nahoře vidíte seznam zpráv. Není to žádný šílený grid, kde musíte swipovat doleva doprava hledat aplikaci. Je to jednoduchý list a má jednoduché vyhledávání. Obrázek pod tím je pro seznam zpráv ve stejném designu zase jednoduchý list. A třetí obrázek je skálologu z nějaké ztracené volání, zase vypadá to stejným způsobem. Takže ten uživatel se nemůže ztratit. Jo? Jsou to typově úplně jiné aplikace, ale dají se vytvořit tak, aby vypadaly stejně. Díky tomu máme ohromnou strmou křivku učení, takže se naše babičky transformují v opravdové geeky. A opravdu máme uživatele 80-90+, což u smartphonu si myslím, že není tak obvyklé. A teď trošku k té přístupnosti i pro nevidomé. První věc, co jsem říkal, je nutný, aby každý projekt byl fokusovatelný. Takhle nějak by to mělo vypadat. A tady mám, chtěl jsem vám ukázat jednu chybu, které jsme si dopustili, ale protože nemáme čas, tak budu dělat, že program je bezchybný. A další věc, když máte uživatele, který má teda horší oči, tak oni také chtějí používat vaše aplikace. Takže když je budete vyvíjet, je dobré myslet na to, že třeba bude potřeba zvětšit trošku fonty, nepoužívat 8-pixelový, 9-pixelový, přesně navržený grafikem, kde to opravdu sedí na pixelíček. To je vždycky problém, když máte aplikaci dodanou přímo od grafika, který s tímhle nepočítá. Další věc jsou samozřejmě oční choroby, kdy vlastně vidíte jenom nějaké barvy. A nebo třeba vyžadujete kontrast. Nebo vás bolí z bílý barvy oči. Když se koukáte na displej a máte šedý text na bílém pozadí, za chvilku se vám oči unaví. A takový nejoblíbenější téma je žlutá na modré, právě pro lidi, kteří mají problémy s očima. Jo, hezky se na to kouká. Takže i na tohle je potřeba myslet, že třeba po vás tí uživatelé budou chtít měnit fonty, měnit barvy. Tak, když budete mít velký písma, tak taky budete oblíbený u uživatelů, kteří chodí občas do hospody, protože u nás se krásně dá zvolat taxi díky těm velkým fontům. A teď už k nevidomým, opravdovým. Lidem, kteří opravdu nevidí na displeji nic, tak mají dvě možnosti, jak používat telefon. První je opravdu pomocí té klávesnici, pomocí šipek nahoru, doleva, doprava, dolů, kdy tím skočí na další tlačítko, systém přečte, co na něm je. Druhá možnost je ta, že oni mohou prsty po tom telefonu jezdit a systém jim čte, co pod tím mají. To je v Androidu 4.1 Explore by Touch, nový mod. A my, protože máme uživatele, hodně uživatelů se staršími telefony, tak jsme se rozhodli tuhle funkci implementovat sami. Funguje trošku jinak, a to tak, že podržíte prst na té komponentě, systém vám to přečte a my jsme u toho nezůstali, přidali jsme i funkci pop-upu. To znamená, že nejenom, že vám ten systém přečte, ale vyhodí vám i nějakou zprávu, co tam bylo napsáno. A to samozřejmě pro toho nevidomého je na nic, ale může se to hodit u lidí, kteří mají nějaký problém třeba s rozpoznáváním. To znamená, jsou takové nemoci, kdy
Vy třeba z té jednoznačné ikonky pro telefonek nebo z té obálky pro zprávu nepoznáte, o co jde. Horší je, že třeba tam můžete mít obrázku manžela a nerozpoznáte jeho. Takže pomocí tohohle z toho vám ten systém řekne jeho jméno, nebo že je to váš manžel, že je to otec. A já jsem zmínil to, že na to použijem ten long press a přitom jsem původně říkal, že nepoužíváme žádná další gesta. A to je právě ta ohromná výhoda toho, že žádná gesta systému nepoužíváme, tak si můžeme dovolit explicitně v nastavení zaškrtnout, že teda long press bude sloužit na tohleto. Je to jakoby navíc. A tady je pár ukázek toho, jak to funguje. A když vám přijde nová zpráva, rozbliká se na vás, to samozřejmě nevidomý člověk nevidí. Takže může použít tohleto, tenhle ten pop-up, a nejenom, že dostane tu informaci, že tudy jde do aplikace zpráv, ale dostane informaci, kolik těch zpráv má. A tady je taková zajímavost na tom prvním obrázku. Vidíte nepřijatý hovor od Davida Millera. A vy, když používáte naši aplikaci, tak musíte otevřít ten detail, podívat se třeba, kdy vám volal. Ale my tady pro toho nevidomého tu informaci dáváme už o tu aktivitu víc, protože pro něj může být problém tu aktivitu rozevřít a vrátit se. Je to spousta práce, zvlášť když na ten telefon nevidíte. A to je taková zajímavost. Jo, ten nevidomý má víc dat, než člověk, který na displeji vidí. A dole vidíte MMS zprávu, určitě víte, že se dá rozložit na nějaký subjekt, na nějaký vlastní text. Zase je potřeba to tomu nevidomému dát, tu informaci navíc. My to řešíme pro vidícího člověka tím, že řekneme, že to písmo je bold a vlastní text není, ale nevidomému to musíte dát navíc. Takhle to může dopadnout, když babičku pustíte samotnou s Androidem. A toho jsme si, takhle ještě ukážu, toho jsme si byli vědomi a vymysleli jsme spoustu funkcí, jak vlastně tomuhle tomu zabránit. To znamená, když nainstalujete Big Launcher, nic se tam nedá poškodit. Zase je to funkce, kterou si vyžádali až geekové a přidali jsme později, aby se dalo něco v něm mazat. Když babičce nastavíte telefon, tak nechcete, aby si mohla pouštět jakoukoliv aplikaci do nějakých settingů, něco tam poškodit. Tak zase můžete ty aplikace zakázat. A to by nefungovalo bez toho, aby nemohla jít do menu. Takže je možný celý ten telefon zaheslovat a když tohle uděláte, máte jistotu, že se nemůže nic špatného stát. Není nic, co by v telefonu mohla poškodit a díky tomu se o ní nemusíte bát. Když nevolá, není to proto, že by měla nějaký problém, ale je to proto, že volat nechce. Tady ještě také takovou zajímavost, co jsme vymysleli. Je to funkce bezpečné okraje. To nám doporučil jeden doktor. Vlastně, když máte nějakého seniora, který není zvyklý brát takovéhle věci, tak se bojí ten telefon vzít, vezme ho extrémně křečovitě, vlastně obalí ho prsty, aby mu nevypadl. A když on ten telefon takhle vezme, tak už si stiskává na tom kraji nějaké ikonky. Tak jsme vymysleli funkci, že vlastně tu část toho displeje je možný zúžit a ta plocha se stane neaktivní. A to všechny ty naše aplikace respektují. Tak tady je pár rad. Když budete vyvíjet aplikaci pro nevidomí, popište prvky, mějte je fokusovatelný, to je naprostý základ. Myslete na to, že je potřeba pracovat s větším písmem, že to třeba po vás budou chtít, budete muset tvořit alternativní layouty. Nainstalujte si Tallback, to je právě ta čtyčka, která to po vás čte, a procházejte si aplikaci pomocí šipek, ať víte, jestli ta logika vám sedí. Ideálně, pokud vám aplikace funguje jenom pomocí šipek nahoru a dolů. Ono by bylo dobré, kdyby fungovala jenom pomocí dolů, ale dneska se většinou telefony dělají s obouma šipkama, takže nahoru jako není problém. A tady mám ještě takový bonus. Nainstalujte si klávesnici Tesla ECS, která je neustále na popředí telefonu. Tady vidíte malinkatou. A pokud pomocí ní dokážete ovládat ten telefon, tak máte hodně přístupnou aplikaci. A já vám teď pustím video. Kde uvidíte, jak tohle to vypadá. A to pouštím teď na pozadí, takže my vám děkujeme a je čas pro otázky. Díky.
Tak dotaz, jestli vyklančuje pro Českou republiku nebo i pro zahraničí. Je to celosvětový projekt, je na Google Play, můžete si ho stáhnout, má verzi zadarmo a pak nějakou placenou a používají ho v podstatě všude, kde Google dosáhne tím svým marketem. A díky Varezu se používá bohužel i hodně jinde. Dotaz, co bylo nejtěžší na vývoji toho Big Clown Show. Pochopil jsem to správně? Co bylo nejtěžší na cílení na přístupnost? Jak jsem ukázal ty tři řádky kódu, to je opravdu všechno, co k té přístupnosti potřebujete. Takže z toho programátorského hlediska to takový problém nebyl. Ale problém je v tom uspořádat to rozhraní toho telefonu nebo všech těch aplikací tak, aby ho mohl používat člověk zdatný a člověk s nějakým handicapem a to na stejné úrovni, jakoby stejně kvalitně. Takže opravdu problém je přemýšlet nad každou tou obrazovkou tak, aby všem dávala ten komfort toho užívání. Možná, nebo určitě měl by to být takový výsledek té krátké přednášky, jste měli zaznamenat to, že na každém tom slajdu, co jsme ukázali z naší aplikace, je opravdu absolutně nejmenší množství prvků. A přesto splní tu svoji funkci, přesto se dá plnohodnotně používat jako telefon i pro psaní zpráv a na ty další věci. A je zajímavé, že opravdu to těm 10 000 uživatelům stačí. Jo, takže nám jde o to vytvořit co nejjednodušší systém, tak aby stačil uživatelům i pokročilým. A to opravdu dá spoustu práce nad každou tu obrazovku přemýšlet, nad tím se někdy hádáme, jestli tam to tlačítko má být, nebo tam nemá být a jakou má mít přesně funkci. Tak dotaz, jestli projekt vznikal speciálně pro seniory nebo i od začátku pro nevidomí. Musím jednoznačně říct, že původní myšlenka byla opravdu jenom pro ty seniory a tu přístupnost jsme se učili za pochodu. Ale zjistili jsme, že vlastně ten návrh pro ty seniory tou jednoduchostí, té přístupnosti strašně pomáhá, protože vlastně nevidomí lidé nebo lidé s nějakým handicapem mají problém, že nemohou ty aplikace používat vůbec. Je super, když mají aplikaci, která je jednoduchá a která se dá používat. A na to se pak nabalovali, jak jsem ukazoval v průběhu, ty pop-upy a takovýhle ty vychytávky navíc, jo, což vlastně není úplně ta typická přístupnost. A to ale opravdu až přibývalo za toho běhu, když nám psali doktoři z různých nemocnic, co by ještě tam mohlo být. Ale opravdu ten primární target byli seniori. Takže jakoby na to ovládání pomocí talkbacku to se přidávalo později, protože jsme předpokládali, že seniori na to vidí jakž tak, proto máme ohromné fonty, takže nemáme ty 8 pixelů, o kterých jsem mluvil, ale to byl opravdu ten původní target. Dotaz, jestli tím, že jsme nezačali od začátku vyvíjet pro ty nevědomí, jestli to pak nebyl problém přejít. Problém to nebyl a tady musím extrémně pochválit grafika, který to vymyslel tak dobře, že ten přechod byl jakoby velmi jednoduchý. Jo? Vlastně tady je velký gro v tom, že my máme design, který je takový lineární. Vlastně pohybujete se jenom nahoru a dolů. A díky tomu si můžeme dovolit to zvětšování písem a jakoby ten layout libovolně roztahovat.
Takže tam pak, když používáte ty prsty na to čtení po tom displeji, tak nemusíte hledat po displeji všechny ty komponenty, které jsou někde rozházené. Jo, nikdo neví kde, to si musí zjistit ten uživatel procházením. Ale u nás, jak ty aplikace jsou všechny stejný, tak mu stačí třeba jenom těmi prsty je takhle od vrchu dolů a je dvojnásobně produktivní i s tím svým handicapem. Ano. Tak dotaz, v čem je lepší, řekněme, Big Launch, já to takhle řeknu, než obyčejní telefony pro seniory, proč smartphone, když to umí jiný telefony. Tak je toho strašně hodně těch důvodů. Začnu tím smartphonem. Ty uživatelé, ano, můžou si koupit nějakou starou Nokia, na kterou vůbec neuvidí s takovýmhle displejíčkem. Můžou si koupit nějaký pokročilejší telefon, kterýmu se dneska říká telefon pro seniory s černobílým displejem, na který opět neuvidí, ale má úžasný velký tlačítka, který vy vlastně vůbec nepotřebujete, protože většinou máte kontakty a potřebujete se pohybovat nahoru a dolů a najít si kontakt, anebo si přečíst zprávu. Takže na co vám je malý displej, kde máte 8-10 znaků a musíte čekat, než vám různě přeskroluje a podobně. To je jakoby ta nevýhoda těch seniorských telefonů takhle označených. A výhoda toho smartfonu je to, že vy nejenom využijete ty základní funkce telefonu, ale já jsem to tam trochu zrychlil, vy té babičce třeba chcete dát další možnosti, chcete, aby se podívala na počasí, ona je schopná si přečíst blesk, ona si večer před spaním pustí hudbu, že jo, house, to jí uspává, jo. Takže získá tím ohromné množství dalších možností. Může fotit, může si tvořit galerie, může je ukazovat kamarádkám, chce se pochlubit, chce prostě z toho mít trochu víc, než jenom mít telefon na přijímání a 9 tlačítek s rychlou volbou. To si tady v tom smartfonu může udělat taky, ale v tom smartfonu si nepustí Angry Birds. A taky je třeba chce zahrát. Dotaz, jestli jsou použitelné i další aplikace. Určitě jste zaznamenali, my ještě nemáme všechny aplikace hotové, postupně to vyvíjíme, protože tohle toho jsme si vědomi, že spousta těch aplikací použitelných není. A dotaz je správný samozřejmě a je to apel na ty další vývojáře, aby si to takhle připravili, ale tam nejde o to, že ona by nemohla, takhle ona nemusí všechny ty aplikace použít. Pro ní jde o tu ohromnou možnost, že může některé aplikace použít, když chce. Přeci jenom, když si dá browser, tak je schopná si ten displej třeba roztáhnout a rozumíte, chodit po tom webu. A je dost aplikací, které přístupné jsou. Mnoho, které nejsou, ale zas je tady ohromný ten komfort toho, že si může tu aplikaci vybrat a má tu možnost, jaký to můžou najít. Tak, děkuji moc. Okay.